Celá Česká republika se v úterý 30. května nesla ve znamení prvního ročníku akce ZUŠ Open. Koncerty, divadelní představení, taneční vystoupení, happeningy a výstavy byly určeny pro širokou veřejnost. V Trutnově se celá akce konala na Krakonošově náměstí. ZUŠ Open je celonárodní happening základních uměleckých škol ve veřejném prostoru. Podporuje ho nadace Magdaleny Kožené a vlastně cílem je zdůraznit funkci, užitečnost základních uměleckých škol v České republice. Samozřejmě doba pokročila, technický rozvoj, tomu se bránit nedá. A já jsem rád, když tady vidím, že ta mladá generace umí zpívat, umí tančit, umí malovat, že prostě není pravda, že by seděli jenom na těch počítačích nebo pořád klapali něco na těch mobilních telefonech, ale že skutečně tady je i alternativa a já za sebe říkám, že takovou tu alternativu je potřeba podporovat. Malí umělci si společně s učiteli připravili pestrá vystoupení a bylo vidět, že si celý den za podpory rodičů užili. My jsme vlastně tančili duet a přišli se na nás podívat naši rodiče, takže jsme si to moc užili. Tančili jsme vlastně lesní víly. My jsme tancovali na zhudebněné básničky Michala Černíka. Ten projekt Laduf Rock byla celoroční práce. My jsme vlastně ten projekt začali s kolegyní připravovat už někdy během prázdnin a od září v podstatě jsme domýšleli, jakým způsobem ještě se to dá vylepšit nebo změnit. Vždycky ta spolupráce s dětima je příjemná, hezká, taková osvěžující, takže ta práce byla opravdu taková výživná, bych řekla. Cílem ZUŠ Open je posílit respekt základních uměleckých škol a zviditelnit je. A nezbývá než popřát, aby letošní první vydařený ročník nebyl posledním. Pro televizi V1 Lenka Hindráková.